Čau, zdraví vás Souky a vítám vás u nového videa, kde se podíváme na brankářskou situaci v Liverpoolu, kam přestoupil nejdražší brankář fotbalové historie Alisson. Pokud jsi tu nový, rozhodně nezapomeň dole pod videem kliknout na odebírat a na zvoneček, aby ti neuniklo už žádné fotbalové video. Tak pojďme na to. V dnešním videu se nejdříve vrátím do finále Ligy mistrů, pak se podíváme na to, proč Liverpool přivedl nového brankáře a pak si představíme jeho silné a slabší stránky a nakonec vám řeknu můj názor na tento přestup. Už vidím ty reakce spousty lidí, že do Liverpoolu jde nový brankář, protože Karius se potopil ve finále Ligy mistrů dvěma chybami. Asi týden byl Karius všem pro smích a na sociálních sítích jsem měl strašně moc příspěvků, kde se mu lidi smějí. Poté ale vyšlo najevo, že zápas dochytal s otřesem mozku. Já osobně ho nechci ale nijak omlouvat. Podle mě musel poznat, že se necítí dobře, když se srazil s Ramosem. Já naprosto chápu, že to pro něj byl zápas kariéry a chtěl ho za každou cenu dochytat, ale bohužel si neuvědomil to, že tím spíš svůj klub oslabil. Na pozici brankáře máte přece největší zodpovědnost, takže Karius měl lékařskému týmu nahlásit, že se mu motá hlava a vystřídal by ho Mignolet. Takhle bohužel udělal dvě hrubky a na tento zápas fotbaloví fanoušci už nikdy nezapomenou. Každopádně velký respekt pro něj, že se po zápase nevymlouval na to, že mu bylo špatně a uznal chyby. Holt si prostě myslel, že to zvládne dochytat a že ho to nijak neomezí, ale potvrdilo se, že do zápasu brankář musí jít vždycky 100% připravený. Může odchytat 100 skvělých zápasů, ale všichni si budou pamatovat už jen tohle finále. Jak to kdysi řekl Iker Casillas. Život je jako být fotbalovým brankářem. Nezáleží na tom, kolik střel chytíte. Lidi si budou pamatovat vždy to, co nechytíte. Vedení Liverpoolu ale podle mě nedělá závěry z jednoho zápasu, to by byli blázni. Liverpool rozhodně nepřivedl brankáře jen kvůli finále Ligy mistrů. Právě brankáře totiž post, na kterém měli Reds fakt dlouhodobě problémy. Donedávna dokonce nebyla v týmu ani brankářská jednička a Mignolet s Kariusem se často střídali. Oba ale dělali chyby a nedokázali tým v zápasech podržet. Poté se Klopp rozhodl natrvalo pro Kariuse, který začal chytat poměrně slušně, ale pořád to není brankář světových kvalit. Paradox je, že Liverpoolu se dlouhodobě daří proti silným soupeřům, ale ztrácí proti těm relativně slabším. To jsou ale ty zápasy, kdy na brankáře třeba letí jedna nebo dvě střely, ale ty prostě musí chytit. Většina brankářů vám řekne, že radši chytá proti silnějším týmům, protože musí být neustále v pozoru. Pokud se ale soupeř skoro celý zápas nedostane k ohrožení branky, je to pro brankáře těžký, protože se stejně musí udržet v koncentraci. V těchto momentech se ale poznají ti největší brankáři. Zatímco pokud hrajete proti silnému soupeři, jste v pozornosti pořád, protože zápas je vyrovnaný a soupeř má za zápas dost nebezpečných situací, když si brankář sáhne na míč. Problémy s obranou již docela vyřešili, když přivedli nejdražšího obránce světa Van Dijka, k tomu se dobře rozehrál Lovren a na levém beku zářil Robertson. Teď se jim tak podařilo vyřešit problém právě s brankářem, protože do klubu přichází za mě jeden z nejlepších brankářů na světě. A my si ho teď představíme. Tento 25-letý Brazilec na sebe upozornil svými výkony především v této sezóně v dresu AS Řím. Zrovna na AS Řím jsem dělal jedno z mých prvních videí a tam jsem právě Alissona chválil a říkal jsem, že o něj bude v létě velký zájem. Jsem rád, že se moje předpověď naplnila a logicky po něm sahl právě Liverpool. V poslední době se po brankáři čím dál více chce, aby byl dobrý ve hře nohou a byl schopný rozehrávat akce svého týmu. A to je podle mě jeho největší zbraň. Jak můžete vidět na videu, vždy se snaží rozehrát konstruktivně tak, aby si spoluhráči mohli míč zpracovat dopředu a mohli rozvinout akci. V této herní činnosti patří mezi top 3 brankáře. Můj žebříček ve hře nohou je první Ederson, druhý Ter Stegen a třetí právě Alisson. Někteří budou určitě namítat Manuel Neuer, ten ale podle mě nemá takovou kopací techniku jako tři zmínění. On má nejlepší výběhy na světě, o tom se vůbec nebudem bavit. Ale s rozehrou jsou na tom těchto tři líp. Jeho další skvělá stránka jsou reflexy. Ke svým zákrokům také často využívá nohy, podobně jako třeba De Gea. Jeho obrovská výhoda je, že je schopný číst hru. K tomu mu určitě pomáhá i to, že v mládí často hrával v poli a dokáže přečíst, kam bude asi útočník nejspíš střílet. Můžu to říct z vlastní zkušenosti. Hrál jsem v týmu s brankářem, který asi do 13 let hrál v poli. Pak se přesunul do branky a když chytá, tak výborně předvídá hru. Samozřejmě nemá návyky jako brankáři, kteří chytají od malička a jeho zákroky občas vypadají všelijak, ale čtení hry a rozehru má jednoznačně nejlepší. Podle mého názoru by brankáři mládí co nejvíce měli hrát v poli.
Samozřejmě se věnovat brankářským věcem, ale měli by znát i základy hráče v poli, protože jim to strašně moc pomůže i v brance. Přesně tak to měl právě Alisson a teď toho využívá. Tento brazilský brankář měří 192 cm a to je podle mého názoru na brankáře naprostý ideál. Teď se podíváme na jeho statistiky v uplynulé sezóně. V sérii A inkasoval 28 gólů, což je o 10 méně než Římané inkasovali v sezóně 2016-17, kdy chytal z Česny. A se 17 čistými konty se umístil na druhém místě v tabulce čistých kont, kterou ovládl Pepe Reina z Neapole. Za zápasy v průměru připsal 3 zákroky. V Lize mistrů se také umístil na děleném druhém místě, co se týče čistých kont, když jich udržel 5. Inkasoval ale 19 gólů. Reputaci mu samozřejmě kazí dvojzápas s Liverpoolem, kde inkasovali dokonce 7x. Ale nutno říct, že kdyby Alisson v bráně nebyl, mohlo by to být ještě mnohem víc. A možná právě tento dvojzápas vedení Liverpoolu utvrdil v tom, že Alisson je ta správná volba pro červenou část Liverpoolu. U Alissona jsem se snažil najít nějakou výrazně slabou stránku, ale já fakt nevím. Pro mě je to komplexní brankář, který nemá problémy se střelami z blízka ani z dálky, dokáže sbírat centry a skvěle číst hru. Je velmi rychlý a obratný, protože se v brance dokáže strašně rychle přesouvat. Navíc dokáže týmu dát nastavu v podobě rozehry, která se podle mě Liverpool bude strašně hodit, hlavně když soupeř bude kopat například rohový kop. Alisson chytne míč, pak hned startuje Salah s Manem a pokud dostane dobrý míč do breaku a do běhu, nikdo už je nemůže chytit a můžou se jít radovat. Klopp je trenér, který chce po svých hráčích fotbal skoro za každé situace a nechce nakopávat. I to Alissonovi sedí a už se těším, jak bude Liverpool překonávat pressing soupeře třeba tím, že Alisson najde polovysokým balonem Beka, který si míčem zpracuje na zem a už půjdou do přečíslení. A můj názor na tento přestup? Já jako fanoušek Chelsea se začínám Liverpoolu fakt bát, když vidím ty posily. Nejprve skvělý střední záložníci Keita s Fabíněm, pak Shakiri a teď jeden z nejlepších brankářů na světě. Jestli to někdy Liverpool může myslet s tím titulem vážně, tak je to právě tuhle sezonu. Mimochodem na Keitu s Fabíněm jsem dělal video, které vám právě vyskočilo, takže se můžete podívat, jak zrovna tito dva týmu pomůžou. Mně osobně se strašně líbí brankáři, kteří umí nohou a nebojí se hrát, protože týmu to vždycky strašně pomůže a pro dnešní fotbal už je to opravdu potřeba, protože pozice brankáře se neustále vyvíjí. Cena možná až přehnaně vysoká, ale na dnešní dobu už to je bohužel normální. Ale za mě vynikající přestup brankáře, který už má zkušenosti a může další 10 let dělat jedničku v top týmu a v nejlepší lize na světě. Celkově se mi přestupy Liverpoolu poslední dobou hodně líbí. Klopp sice říkal, že nechce dělat to, co dělá třeba Manchester City a chce to hráče vychovat, ale asi pochopil, že jinak už to nejde. Samozřejmě má v týmu několik hráčů, ze kterých udělal hvězdy, jako třeba teď Robertson. Ale vždy potřebuje světové hráče, aby mohl tým doplnit a mladí mohli čerpat zkušenosti. Zároveň to jsou hráči, kteří dříve nehráli v těch největších klubech, takže mají podle mě správnou motivaci vyhrát nějakou velkou trofej, protože doposud se vždy pohybovali na předních příčkách, teda až na Shakiriho, ten spadl z Premier League, ale tituly z toho minulou sezonu třeba pro AS Řím, Lipsko nebo Monaco nebyly. Všechny posily teda budou chtít ukázat, že patří mezi špičku a podle mě je na to Liverpool úplně ideální tým, protože tam budou mít důvěru, i když se jim třeba ze začátku nebude úplně dařit. Jako příklad dám Chamberlaina. Tomu se hrubě nepovedl první zápas proti Leicesteru, spoustu lidí se z něj dělalo srandu, ale poté se dostal do formy, pochopil, co po něm Klopp chce a všem zavřel hubu. Na grafice vám nyní vyskočila potenciální sestava pro příští sezonu s tím, že by tam ještě klidně mohl být Nabil Fekir, o kterém se hodně spekuluje, proto místo ofenzivního záložníka nechávám zatím volné. Pokud Fekir do Liverpoolu nepřijde, může tam hrát Lallana nebo Wijnaldum. Oxlade Chamberlain má dlouhodobé zranění, takže do hry nezasáhne. Shakiri ho beru spíš jako náhradníka, který bude chodit na hřiště místo Maného nebo Salaha. Já osobně je považuji po Manchesteru City na favorita Premier League, protože vždycky měli slabiny hlavně vzadu, letos ale nevidím asi žádnou a tým v Premier League budou příští sezonu ještě víc nabitý, než byly tuto sezonu. Máme se opravdu na co těšit. Na závěr mám pro vás pár otázek. První, kdo je podle vás nejlepší brankář ve hře nohou? Druhá otázka, jestli má podle vás Liverpool slabinu a popřípadě kde? A třetí otázka je, který z přestupů Liverpoolu považujete za ten nejlepší? Moje odpovědi teda jsou, že nejlepší brankář ve hře nohou je Ederson, protože Manchester City díky němu dokáže vyjet skoro z každé situace, kdy je soupeř presuje. Navíc má i skvělý nákop a dokáže najít spoluhráče třeba na 60 nebo 70 metrů. Slabina Liverpoolu může být možná pravý back, kde je Alexander Arnold. Ten hrál sice tuto sezonu skvěle, ale je ještě mladý a může mít třeba menší výpadky formy. A nejlepší přestup je za mě právě Alisson.
protože přivést brankáře bylo pro Liverpool v tom idletním přestupovém období vůbec to nejdůležitější. Keita s Fabiněm taky skvěle zvednou hru Liverpoolu, ale střed hřiště nebyl pro Liverpool až taková slabina jako právě brankář. Já doufám, že se vám dnešní video alespoň trochu líbilo a udělali jste si obrázek o nové posile Reds. Zatím se mějte přesně tak, jak chcete a u příštího videa. Čau čau.